来，市长，市长。Ale já dám 300 euro. 300 euro, tak ty jsi tolik, jo? Ne, jak bys ještě jeden. Ne, jsem ne, dostat, no tak to jaký je to pivo? Dobrý. Dobrý je za 3. Teče, tak je dobrý. Co to jíš? Otevři pusu. Dělej. Oni furt je tam. Večer na nově. To už nám jednou slibovali a nakonec jsme tam nebyli. Tak na zdraví. A těch 35. To si děláš prdě. Ty krávo, norek. Tak to zkovíte, než přijde Matěj, znovu vám to vypije. Uvolatili jsme se. No jasně, tam hodil to velký rumáš, tak to ani nepoznám. To nevím, co tam Míša tomu řekl. Já určitě ne. Máš, dnes si tu flašku. Cože? Ty žába žereš pek? Půjď taková masnota. No. Tam se to vyvede. Já se chci vyfotit celebritou. No, vyfotit tak zaplať. Já ti zaplatím. Bratři, já miluju svatý vole, a ti jdu pro něj, ty vole, miluju ho. Dělej, padí celá hala. Padí celá hala. Tak dej to níž, Peťo. Počkej, ještě prosím, co tam dělá takhle. Tady celá na fláku číslo. Dopadlo to dobře, dor jsme sežrali potom, jo. Ještě takhle k sobě třeba svůj žlutím u koho. Ježišmarja, ty brďo. Jdete mi trošku, pane žaludek, trošku na stranu. Je to.
oblíbená věc. A už nám rozebíraní vypíjeme. Třeba už tady byli. Nebyli. Včera zkoušela. Když jdem taky starost, to si musím taky tady natočit. Hezky, už je to, paráda. Budete dávat si ty proudy. Já jsem třeba 5 let býval byt zadarmo, všecko, telefon zadarmo, ještě za minulou režimu, ale jo. A měl jsem na starosti taky 2 Tatry, Tambus a Aviu. Jako technika jsem dělal, jako
Strojníka, tak. Strojníka, no. To, asi mám tu 12, 16, no. Všechny ty mašiny, to jsem znal, no a dneska... Za štěstím, za lidským přátelstvím, ale tím se musíme dát. Ahoj. Čau. Program bude následovat v místní restauraci, nebo konkrétně v sále kulturního domu, kde bude slavnostní setkání a předání medailí zaslouženým členům. A poté bude podáno malé pohoštění formou rautu. Určitě jste si všichni zakoupili naše placky, které symbolizují jakoby vstupenku na celý dnešní program. A tímto bych vás chtěl hlavně pozvat na tu schůzi, na film, na rau a potom večer na taneční zábavu. Takže nyní provedeme nástup a vydáme se k pomníku padlým. Děkuji. Pepo, děkujeme. Bravo, bravo, bravo.
hasičky a hasiči, děkuji vám za vaši účast v pochodu obcí a uctění památky zasloužilých členů. Nyní bude následovat v místním pohostinství další program. Rozchod! Já jsem to lezu ty tu to máš venku, máš venku. Na, na, jsem Svaté pole obdrží tito členové: Klabanová Martina, Hájková Iveta, Maříková Martina, Farářová Martina, Hájková Alena, Midlářová Věra, Hanzelínová Helena a Krásová Marie. Další čestná uznání obdrží Vaněk Jan, Lorenc Martin, Matis Miroslav, Hanzelín Pavel, Landa Martin a Žaludek Zdeněk Tlačí. Uznání hasičů Příbram obdrží pan Petr Kozorský Tlačí. Medaily za příkladnou práci a stužku za místo vole od okresního sdružení hasičů Příbram obdrží tyto členové: pan farář Milan, Mařík Miroslav, Mařík František Tlačí, Hájek Miroslav a Pecka Josef. Za výstupu 30 let obdrží Kochmanová Jitka a Černý Josef. Další ocenění
hosté obdrží pan Beran Petr a Mařík František starší. Momentálně budeme předávat stužku za výsluhu let 50 let a obdrží paní Marie Kozlovská a paní Milena Hájková. Medaily za příkladnou práci a stužku za výsluhu let od okresního sdružení hasičů obdrží farář Václav, Pražák Karel, Žalobek Zdeněk, Žalobek Karel mladší, Kozlovský Petr. Stužku za výsluhu let 50 obdrží pan Josef Panář. Zároveň obdrží medaily za případnou práci. Vážení přátelé, medaily za zásluhy v hasičském hnutí a stužku za výsluhu let obdrží naši dva členové. První do sboru vstoupil v roce 1957, tedy před 58 lety. Po celou dobu svého členství se aktivně zapojoval do činnosti nejprve jako soutěžící, později byl členem výboru, rozhodčí a v současné době je to náš velký fanoušek. Nechybí na žádné hasičské soutěži. Dámy a pánové, pan Karel Žaloudek. Si přijde náš dlouholetý člen, který do vzboru vstoupil v roce 1952, tedy před 63 lety. Po celou dobu se rovněž zapojoval do soutěžního družstva mužů a dlouhá léta působil ve výboru jako poplatník. Dámy a pánové, pan Jan Černý. Takže medaily byly rozdány, já bych blahopřál všem oceněním a tady pan starosta nám něco přines. Tak já si myslím, že jsme si dovolili udělit medaily za zásluhy sboru dobrovolných hasičů Svaté pole a poprosím teda starostu a velitele, aby to převzali. Děkujeme a následující program bude takový, že bude promítnut dokument o obci Svaté pole a o místních hasičích ke 115. výročí její založení. Takže my vám tady teď to trošku zhasneme, aby na to bylo dobře.
uvidíme se na Asické Bále, Oše. Ten mým Bále, tak stojíte plagáty a Facebooky a děkujeme, dobrou noc.